Ústecký městský stadion patřil v pátek 3. září dětem z mateřských a základních škol. Přišli si sem vyzkoušet atletické disciplíny v rámci projektu Atletika pro děti. Jak už bylo na první pohled zřejmé, mezi malými dětmi se tady sešlo pěkných pár atletických nadějí. Ještě před začátkem soutěží se ale museli jako správní sportovci pořádně rozcvičit. Jako myšák, pojďte se myšákovi, jak u toho plandají oči. A pak už se začalo soutěžit, běhalo se přes překážky, házelo na cíl nebo skákalo a děti byly nadšené. A co jste ještě dělali? Mikunau se potkali. A ještě jsme si tam skákali. Mně se nejvíc líbilo, když jsme skákali na těch nohách. Ještě se mi líbilo, jak jsme běhali u košíka a ještě jak jsme cvičili. Všechno se mi tady líbilo nejvíc. Líbilo se mi běhání. Tamhle to běhání. A jsem ještě líbilo ten myšák. Nejlíp se mi líbilo ty sapsíčky. Akci podpořila i hejtmanka Ústeckého kraje Jana Vaňhová, podle které je vést děti ke sportu od útlého věku velmi důležité. Protože spousta dětí sedí u počítače, u televize, nerozvíjí se, pak jsou tu spousty zdravotně špatných návyků a samozřejmě ty sporty, které jsou pak odborné, ať už je to hokej, fotbal, potřebují všestranného člověka, všestranně rozvinutého, takže je to i prevence zdraví u těchto malých dětí a u těch i větších samozřejmě také. Hejtmanka proto také předala zástupcům oddílů z Ústí nad Labem atletické pomůcky, které jim daroval Ústecký kraj. Uvnitř těch sad je ta sada za 25 000, jsou veškeré pomůcky, které tady dnes na atletickém stadionu vidíte. Další sady poputují i do některých škol a měst. Atletiku pro děti uspořádal Český atletický svaz. Ústecký kraj byl dokonce prvním krajem, kde se tento projekt konal. Jeho cíl je jasný, přesvědčit děti, aby více sportovali. Aby to děti bavilo, aby tato činnost se pro ně stala pravidelnou a aby mohli navštěvovat jedno z možných zařízení nejenom tady v Ústí, ale i po celém Ústeckém kraji. A účel akce byl alespoň v Ústí nad Labem splněn. Počet obyvatel v České republice podle posledních statistik roste. Důvodem je vyšší porodnost než úmrtnost a pociťují to i samotná města. Vyšší počet narozených miminek se projevil i na vítání občánků, který nedávno uspořádal ústecký magistrát. Ten navázal na dlouholetou tradici, která byla po revoluci zastavena. Mladé rodiny chtějí zakládat svůj život v Ústí nad Labem a to je pro nás jako představitele to, co nás velmi těší. Pěkný a jako tak i ten šak na těch 5 000 korun, tak to je milý překvapení. Jsme spokojení, jsme rádi, že něco takového město pro děti, pro nás a pro děti dělá. Je to takový jakoby příjemný, pozbudivý do té prostě do rodiny a tak. No. Je to určitě příjemný, když město pečuje a dbá o své občany. Vysoká porodnost nejen snižuje průměrný věk obyvatelstva, ale také přináší více financí městu, které je pak může použít právě na rodiny s dětmi. Čím nás bude více, tak dostaneme do rozpočtu o mnoho milionů víc korun, které právě můžeme použít na školní družiny, školu, školky a tak dále, na takzvaný rozvoj města. Vysoká porodnost ale také přináší nedostatek míst v zařízeních pro děti. Například v Ústí nad Labem se letos na zápis do mateřské školy hlásilo 847 dětí. Na všechny se ale nedostalo. Řešením tak může být rozšíření kapacit nebo výstavba školek nových. Školky jednoznačný problém. My jsme rádi, že jsme si připravili do budoucího období jednu školku na Střekově, která se po rekonstrukci může otevřít. Může tam vzniknout 70 míst okamžitě. Politici ale připravují i další řešení, která by měla rodinám s dětmi ulevit. Jak to postupuje ze školky do družiny, tak tam si myslíme, že také je ještě co napravovat, protože družiny v některých školách zavírají brzo a maminky se musí uvolňovat z práce, nebo tatínkové i babičky to různě suplují, takže si myslíme, že zde je i kus práce na tom, abychom dokázali prodloužit dobu otvírací v družině. Podle některých politiků je podpora rodin s dětmi prioritou. Jestli se podaří prosadit jejich zájmy, se ukáže až časem.